Čau, tohle je Honza, moje jméno je Dom. A tady to je WhatsApp Foodshop, přehled nejkrásnějších novinek na tento týden. Pa, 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 pa. O tom, jak se měníme navenek a posouváme se uvnitř, se dočteš na našem blogu, kde je nový článek, samozřejmě o ničem jiném než změně našeho loga, kde se dozví všechno podrobný, proč to tak je, proč to tak není, proč to tam je, malovalo to malý dítě, nemalovalo to malý dítě, dělalo se to v malování, nedělalo se to v malování a všechny podstatné informace. Mezi novinkama ty najdeš taky novou kolaboraci Adidas a Kerik Green, která obsahuje spoustu klasických siluet v updatovaných verzích, takže to určitě prozkoumej. Nike DSMX Waffle je nová silueta z edice inovativních klasických siluet a od téhle novinky najdeš už 3 colorways na našem e-shopu, tak nakupuj. O kolabu Adidas a Ivy Park, což je značka Beyoncé, jsme ti říkali už minulý týden, tentokrát bych ti chtěl ale říct, že máme online spoustu nových kousků a ty už to teď můžeš jít prozkoumat. Shapes Triangle Hoodie jsou oversized unisexové prémiové mikiny od značky Converse. Dělají se ve 4 velikostech a jsou opravdu oversized pro kluky i pro holky ve 2 barvách u nás na e-shopu právě teď. Mezi novinkama najdeš taky spoustu nového spodního prádla od značky Calvin Klein. Je tam toho spoustu pro pány i pro dámy, takže jestli chceš spoustu dnů a večerů v pohodlí, tak určitě nabíhej na web. Chinatown Market a jejich nová kolekce zamířil i k nám na e-shop, jsou tam klasiky grafický mikiny, grafický trička, ale je tam třeba i tohle geniální tričko, kde je Mike Tyson, now Kiff. Je jenom málo věcí, co se do podzimní a případně zimní ulice hodí víc než značka Carhartt a proto bych ti chtěl říct, že od tady té značky máme teďka toho spoustu na webu, jsou tam klasický bundy Michigan nebo Detroit, záleží na tobě, kterou si bereš, tak nabíhej na web. Do dnešní půlnoci máš šanci přihlásit se na releases do reflu o obě colorways spolupráce Adidas Originals a Zero 32C na modelu Superstar, takže neváhej a zapoj se. A co se týče releaseu, tak ještě do zítra máš šanci přihlásit se o bílý vysoký dunky v colorway Pure Platinum a už teď můžeš jít na releases, přihlásit se, zaregistrovat. A do páteční půlnoci máš možnost se přihlásit o nové 700 V3 v barvě Sunflower. Já sám se o ní budu hlásit, protože ta silueta je fakt geniální, vypadá super. A ta colorway je taková obyčejná, ale zároveň dá ke všemu. Není to úplně čistě bílý, je taky zažloutlý, vypadá to super. Takže určitě doporučuji, abyste potom nezoufali. Tak tohle to byl Dom, já jsem Honza a my ti děkujeme. Děkujeme ti, že jsi dokoukal až do konce, děkujeme ti za všechny lajky, děkujeme ti za všechny komenty, děkujeme za odběry a hlavně ty odběry nám dávejte, protože doba je zlá a my, obyčejní lidé, smrtelníci, si musíme pomáhat, protože nejsme žádní youtuberi, co mají půl mega odběratelů, ale blížíme se ke kilu a už by to jako chtělo to kilčo, takže dávej odběr. Nebo se tě Honza najde a nepřestane ti v životě posílat maily, že máme nový ACG Vans a Adidasy.